What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Ať to má smysl. Neboj tady. Tato to možná. Vypadáš jak cirkusák. Co? Vypadáš jak cirkusák. To už bych ticho jít. Nemám si to ale já nemám ten výhleček, jako máte. Můj potáhne na krk. No já. Ty vysklej ten. Mirko, hlídej si ho. Ale je to zdokumentovaný ten kupanec, bude to hezký. Musí se víc snažit příště. Ale jsi mi v záměru, Honzo. No, máte to bylo dobrý, jo? Tak to. To bude nějaká to, no.
To jsi měl menší. Já jsem se taky menší. Já to mám zjištěný, kolik máš. Honzo, to dej si brýle. Tak. Takže máme připravený. A jak nastane čas? Vypadá jak masařka. No, vypadá jako potapěč. Já to táhne. To veverka. Ale všichni jsou si, že se to takhle odkládá. Jo, takhle, tak to jen pala budil, že jde přes padákem, ty jde přes padákem. On a morning from a Bogart movie, in a country where they turn back time, you go strolling through the crowd like Pete DeLorean contemplating a crime. She comes out of the sun in a silk dress, running like a watercolor in the rain. Don't bother asking for explanation, she'll just tell you that she came in the year of the cat. She doesn't give you time for questions as she locks up your arm in hers, and you follow till your of which direction completely disappears. By the blue tile walls near the market stalls, there's a hidden door she leads you to. These days, she says, I feel my life just like a river running through the year of the cat. Hodně, hodně se to bude. Výborně. Pála budu to. Tak, a takhle musíte stát, jo? Přílen, pořád budeš takhle. A ještě po klepu, tak si dostaneš ruce. Takhle. Jo, jo. Tak. A nahoru, a já budu před váma. Tomáš, a pak jde to ještě. Těšíme se? No, dobrý je to. Nervózní nejsem. One morning comes and you're still with her, and the bus and the tourists are gone, and you've thrown away your choice and lost your ticket, so you have to stay on. But the drumbeat strains of the night remain, and the rhythm of the newborn day. We'll be right back.
kameru. Přistáváme. Dobrý, paráda. Můžeme se pět. Tak čau. Jsem rozloučený jste, takže... Jo, šlo to. Ale v pondělí máme to výročí, nezapomeň na to. Zkouší, jestli funguje motor. Vypadá pozitivně. Lies, lies, there's a stubborn pepper homer.
Gratuluju, skvělý. Jak se ti to líbilo? Jo, bylo to dobrý, jako Honzo! Se zrychlilo ze začátku. Vemeš ten padák?